Normální, to vyhodnocovali úplně. Naše chodila na Tereza, ne, Tita. A Tereza Machová na Flair reprezentují jezdecký klub Mira na Hejce. Tita a Tereza měla polovičku státní. Škoda. Dělali vyhodnocení, jo, jako prostě za ten rok a bylo to bezvadný, jo. Líbilo by se mi, kdyby takhle to vyhodnocení dělali každý rok. No, si to člověk může... Ale ono to do federaci, jo? Když se koukáme na tu federaci, Jedna chyba na překážce znamená 4 trestné body, protože cílený čas 54,50.